Dobré odpoledne, vítejte u webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes se opět zaměříme na přírodní vědy, konkrétně na chemii. Dnešním webinářem projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, který vysíláme živě z chemické laboratoře Fakulty pedagogické Západočeské univerzity v Plzni, nás provede Jitka Štrofová. Dobrý den, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Vy se nacházíte v chemické laboratoři, jinak ve své výuce se věnujete obecné a fyzikální chemii a také experimentům ve výuce. Ostatně právě ty experimenty dnes budou hrát gro i ve vaší přednášce. My je budeme natáčet naživo a budou také k dispozici potom ke zhlédnutí na kanálech, na YouTube kanálu projektu SIPO a také v online škole SIPO. Zaměříme se na chemické výpočty. Ty bývají označované jako problematické nebo celkem těžké ve výuce. Proč tomu tak je? Co slýcháte od studentů anebo pedagogů? Na tuto otázku nelze odpovědět stručně a já tu odpověď nechám až vlastně na začátek té svojí prezentace, protože těch důvodů je víc a předpokládám, že i účastníci dnešního webináře k tomu potom na závěr budou mít také své připomínky a zkušenosti s výukou chemie a chemických výpočtů. Každopádně my se pokusíme pomoci, ukážeme si, jak jsem zmiňovala, již několik experimentů a také pomůcek, propriec, s čím konkrétně budete dnes pracovat ve vaší chemické laboratoři. Konkrétně se bude jednat v celku o běžné vybavení laboratorní, ale co se týká chemikálií, tak jsem vybírala chemikálie, které jsou dostupné, bezpečné i s ohledem na to, aby s nimi žáci mohli ve školách pracovat, takže to budou takové běžné věci, jako třeba jedlá soda, ocet, chlorid sodný, čili obyčejná kuchyňská sůl, takže si vystačíme poměrně s jednoduchými látkami. Možná, co stojí za zmínku, co není úplně tak běžnou věcí, i když řada škol to vybavení jistě má ve svých sbírkách a bude to systém Vernier, který vlastně podporuje vůbec přírodovědné experimenty, nejen chemické, a je celkem takový systém propracovaný, včetně softwaru a všech možných čidel. Takže to bude také jedna z úloh, které bych chtěla představit. Tedy práce je před námi opravdu mnoho. Dovolte tedy, abych vám za Národní pedagogický institut České republiky i projekt SIPO poděkovala. Předávám slovo, prosím o nasdílení prezentace a přeji krásné odpoledne, ať se pokusy daří, ať se vydaří všechny. Takže já vás ještě jednou vítám přímo v jedné z našich laboratoří katedry chemie Fakulty pedagogické Západočeské univerzity v Plzni. A připravila jsem si pro vás dnes tři úlohy, které bych vám ráda alespoň stručně představila, a vybírala jsem tedy úlohy, které by se mohly stát jakousi oporou při výuce dnes již zmíněných neoblíbených chemických výpočtů. Takže jak podpořit neoblíbené chemické výpočty pomocí experimentů? Já začnu na úvod představením, stručným představením jednoho projektu, který jsme řešili před 2 lety. Vlastně skončilo řešení tohoto projektu Didaktika člověka příroda, což byl projekt zaměřený na oborové didaktiky, kde se jednalo o 4 obory. Byla to fyzika, biologie, chemie a geografie. Spolupracovali jsme na tom s dalšími 3 univerzitami a 2 science centry. Týkalo se to výuky chemie, nebo nejen výuky chemie, ale těch všech 4 zmíněných oborů na základní škole. A hlavním cílem tohoto projektu bylo v těch daných oborech zjistit, jaká jsou kritická a klíčová místa kurikula na základní škole. Když jsme ten projekt připravovali a vlastně začínali s jeho řešením, tak v podstatě všichni z nás, kteří máme nějakých pár let výuky na různých typech škol za sebou, tak jsme typovali, která asi to budou ta problematická místa, to jsou tedy ta kritická místa, která dělají žákům největší problémy, nedokáží se s nimi vyrovnat, nechápou učivo a mají potom problémy i v tom dalším studiu.
Takže jsme typovali názvosloví, rovnice, výpočty a v podstatě jsme se moc tedy nespletli. Když jsme potom s učiteli dělali rozhovory, tak se nám tam objevily právě ty, co jsem jmenovala. Vidíte vlastně tady vytipovaných vlastně 6 okruhů, která patří mezi ta kritická místa. Nejčetnější asi byla odpověď chemické rovnice a pak za nimi následovaly hned chemické výpočty. Tam odpovědělo zhruba 55% učitelů, že ty jsou velký problém, ale současně je třeba říct, že právě i ty chemické výpočty spolu třeba s názvoslovím považují učitelé za učivo klíčové, které a vlastně je nezbytné pro zvládnutí dalšího učiva, pro pochopení celé řady dalších studovaných jevů. Takže tam je takový celkem problém současně kritické místo, ale klíčové, které potřebují žáci nejen v dalším studiu, ale setkají se s těmi věcmi i v praktickém životě. Takže jsme hledali způsoby, jak tato kritická místa překlenout a vlastně výsledkem tady toho projektu je několik modulů zpracovaných námětů na úlohy a postupy ve výuce, které by měly vést k tomu, že se ta místa, tak jejich kritičnost alespoň sníží. Já se teď tedy budu v tom dnešním webináři věnovat výhradně chemickým výpočtům, když se podíváme na jejich postavení v rámci těch rámcových vzdělávacích programů, tak na základní škole jsou to typy úloh, jako je složení roztoku, molární hmotnost, látkové množství. Výpočty z chemických rovnic ty v podstatě v současné době z těch rámcových vzdělávacích programů vypadly a v té poslední aktualizaci z ledna roku 2021 už tam nejsou, byť stále zůstávají ve školních vzdělávacích programech mnoha základních škol. Co se týká gymnázií jako zástupce středních škol, vycházela jsem z rámcových vzdělávacích programů gymnázií, kde v podstatě ten rozsah výuky chemie je největší, pomineme-li tedy speciální školy odborné s chemickým zaměřením. Takže vidíte, že tam se objevují opět teda typy výpočtu, jako je molární hmotnost, látkové množství, složení roztoku, stejně jako na té základní škole, ale pak je tam celá řada typů úloh, jako je směšovací rovnice, termochemické výpočty jednoduché a výpočet pH a samozřejmě i ty výpočty z chemických rovnic. Takže to je asi výčet těch typů úloh, které přicházejí v úvahu pro základní a střední školy, pochopitelně na středních školách, kde je chemie třeba zařazená pouze v jednom ročníku, tak dochází k podstatné redukci a zdaleka ne všechny tyhle ty typy úloh se tam s nimi žáci setkají. Chemické výpočty tedy byly tím jedním vytipovaným kritickým místem a zajímaly nás důvody, které podle učitelů jsou příčinou toho, že ty chemické výpočty dělají žákům problémy, jsou neoblíbené a v podstatě žáky od chemie odrazují v mnoha případech. Tak jedním důvodem je určitě jsou matematické znalosti a dovednosti, které je třeba, aby žáci dokázali aplikovat. A to je někdy velký problém, protože některé úpravy se naučí v rámci matematiky, skončí matematika, mají chemii a v tu ránu jakoby zapomněli, co při té matematice dělali. Takže ta schopnost aplikovat ty své znalosti a dovednosti, které získali v matematice, do chemie nebo do jakýchkoliv jiných předmětů, je vždycky problém. Já mám někdy osobně pocit, a v podstatě se to týká nejen žáků na základní škole, ale i našich studentů, že v okamžiku, kdy dojde na aplikaci matematiky, tak mají jakýsi blok a prostě je to matematika,
s tím nechci nic mít společného a to je vždycky problém. Takže v podstatě někdy podle mého házejí trošku flintu do žita předčasně a prostě co je spojené s matematikou, tak je všechno špatně. Dalším důvodem je, že žáci nerozumí textu. To znamená, oni nepochopí vůbec to, co se po nich v tom zadání čte. Oni nejsou schopní ze souvislého zadání z několika vět zjistit, co vlastně je zadané, jaké veličiny, co mají počítat. A opět se to táhne od těch základních škol až tedy po školy vysoké. Bohužel, pokud mají jenom jednoduchý vztah, já nevím, úkol, vypočítejte molární hmotnost třeba kyseliny sírové, tak dejme tomu. Ale jakmile je to propojené několik těch úkonů, které musí udělat a ten text je delší dvě, tři věty, mají problém s tím vlastně pochopit, co se po nich chce. Další příčinou jsou mnohdy abstraktní pojmy, protože ne všechno z chemie se dá žákům ukázat přímo. Takže skutečně, co se týká stavby, hmoty, elementárních částic, je to opravdu komplikované. Další problém chemických výpočtů a neúspěšnosti žáků při jejich řešení je to, že tady je třeba mít dostatečné předchozí znalosti. Těžko můžeme chtít po žácích, aby dokázali řešit výpočty z rovnic ve chvíli, kdy neznají názvosloví nebo mají s ním problémy, nedokážou zapsat rovnici, upravit rovnici, tak jaký potom výpočet z chemické rovnice, když mají problém už s tímhletím. Takže tam je právě dochází k tomu, že tady se kumulují právě konkrétně u těch chemických výpočtů z rovnic, se kumulují problémy názvosloví, rovnice, úprava a pak následně teprve vlastně přichází to podstatné závislost množství reagujících látek na stechiometrii té rovnice. No a samozřejmě velkou otázkou a překážkou na tom, aby se mohli žáci zlepšit v těch výpočtech chemických, tak je nedostatek času na procvičování. To je určitě kámen úrazu, protože v okamžiku, kdy řeší podobný typ úlohy několikrát za sebou průběžně delší dobu, se tomu věnuje čas, tak pochopitelně je větší šance na to, že budou úspěšní. Já jsem tedy pro ten dnešní webinář vybrala tři úlohy, které by měly sloužit jako podpora při výuce chemických výpočtů. A vybírala jsem úlohy s ohledem na to, aby tedy to bylo proveditelné i co se týká vybavení a i látek, se kterými mohou žáci pracovat. Protože není samozřejmě reálné, abych tady v tom daném čase dělala ty úlohy všechny úplně od samého začátku, tak vždycky z toho vyberu část. Byla bych ráda, kdybyste si z těch materiálů, které budete mít k dispozici, abyste to brali jenom skutečně jako námět na úlohu. Není to koncipováno tak, že byste museli slovo od slova dodržet ten postup tak, jak to v tom materiálu je navržené. Dvě z těch úloh vlastně vycházejí z řešení toho již zmiňovaného projektu didaktika a i v něm vlastně učitelé, kteří to ověřovali na školách, tak také dělali různé modifikace a upravovali si to podle situace ve své vlastní třídě. Takže je to skutečně jenom námět, ne přesný návod, který musíte respektovat v plném rozsahu a formě tak, jak je to připravené. Takže pojďme se pustit do těch jednotlivých úloh. Jako první úlohu mám připravenou úlohu, která se týká roztoků, složení roztoků, což je vlastně jeden z těch výpočtů, se kterými se žáci na základní škole setkávají a mají určitě i dopad do praktického života, protože jsou to věci, se kterými se setkají. Ta úloha je koncipována jako laboratorní cvičení a v podstatě před žáky stojí tři úkoly.
Jednak by měli připravit roztoky buď to cukru nebo kuchyňské soli ve vodě o různém složení, to znamená, měli by umět navážit ty jednotlivé složky, rozpustit danou látku ve vodě a měli by určit, kolik vlastně procent z toho celého roztoku tvoří ta rozpuštěná látka. Posledním úkolem je ověření složení toho roztoku, který připravili refraktometrem. Takže k té úloze bude zapotřebí. Buď to cukr nebo chlorid sodný, záleží na vás, pro kterou z těch variant se rozhodnete. Jednoduché laboratorní vybavení, jako jsou kádinky, váhy, potom potřebujete pochopitelně ten refraktometr. Refraktometr doporučuji ten, který je schopen měřit vlastně složení jak slaných nálevů, tak i ovocných šťáv, takže to je ten refraktometr, který tady vidíte na obrázku, je včetně teda jeho označení. Takže se asi pustíme do práce. Já tady mám tedy už připravené ty roztoky. Nemá smysl, abych vám tady předváděla, jak se rozpouští cukr nebo sůl ve vodě. Takže mám tady k dispozici už připravené hotové roztoky. Takže vždycky od každé té látky, buď to teda varianta s cukrem nebo kuchyňskou solí, jeden roztok tvoří v 90 gramech je rozpuštěno 10 gramů cukru, další varianta, roztok B, je ve 160 gramech vody rozpuštěno 40 gramů cukru a konečně ten poslední roztok 135 gramů vody a v něm je rozpuštěno 15 gramů cukru. V okamžiku, kdy mají žáci připravené ty roztoky, tak manipulace s tím refraktometrem je velmi jednoduchá. Stačí vlastně tady na tu plochu refraktometru kápnout jednu nebo dvě kapky toho měřeného roztoku. Přiklopíte tou krytkou, tím se zajistí, že vlastně se ta kapalina dobře rozprostře po té ploše. No a potom se podíváte proti světlu a na stupnici rovnou, případně teda doostříte a přečtete rovnou složení toho roztoku. Takže tenhle první roztok má zhruba 10% toho cukru je obsaženo v tom roztoku. Takže to by byl ten první roztok. Takže žáci si ještě předtím mají úkol vypočítat složení toho roztoku nebo vyjádřit, kolik procent z toho celkového množství tvoří ten rozpuštěný cukr. A vlastně si teď jenom potvrdí to, jestli za prvé ten roztok připravili správně a za druhé, jestli to správně vypočítali. Když se podíváme, jak to je s tím druhým roztokem B, ve kterém je 40 gramů cukru ve 160 gramech vody, tak zase, když se podíváme na tu stupnici, tak vidíme, že je tam 20% toho cukru v tom to roztoku. Takže roztok B je 20% roztok, vyjádřeno tedy v hmotnostních procentech. No a konečně ten poslední roztok C, tak když se podíváme do toho refraktometru, tak je tam opět 10%, něco málo přes 10% cukru v tom roztoku. Když se podíváte na tu stupnici, tak, nebo respektive do toho refraktometru, tak tam vidíte stupnice 2. Vlevo je stupnice, která udává složení těch cukerných šťáv a naopak vpravo je potom stupnice udávající obsah těch slaných nálev, ta je určená pro slané nálevy. To znamená, když bych tady vzala jenom na ukázku třeba roztok chloridu sodného, který obsahuje 40 gramů chloridu sodného ve 160 gramech vody, tak jenom abyste viděli to rovnání,
Takže zase samozřejmě víte, že takový roztok je 20%. Když se podíváte opět do toho refraktometru, tak ta stupnice vpravo od těch 20% odpovídá tedy složení tady tohoto roztoku. Takže záležitost změřit refraktometrem ty složení roztoku je záležitost opravdu několika málo minut a žáci to velmi dobře zvládají. Takže když bychom se podívali teď do těch pracovních listů, co je vlastně úkolem žáků během toho laboratorního cvičení, tak oni by měli teda v tom prvním úkolu zapsat celkovou hmotnost roztoku. Takže bylo tam 10 gramů cukru a 90 gramů vody, čili celková hmotnost roztoku 100 gramů. A z těch 10 gramů představuje tedy 10% z toho celkového množství. Roztok B, ten byl připravený tak, že bylo 40 gramů té rozpuštěné látky rozpuštěno ve 160 gramech vody, čili celková hmotnost je 200 gramů a tím pádem těch 40 gramů z 200 představuje 20%. No a co se týká posledního roztoku, tak tam bylo 15 gramů rozpuštěné látky ve 135 gramech, čili celková hmotnost je 150 gramů, čili opět 10%. Takže i jak jste měli možnost vidět, tak v tom refraktometru nám to ukázalo. Samozřejmě jsou tam jenom drobné odchylky, které mohou být způsobené chybou při vážení. Navíc já jsem tady ty roztoky měla přece jenom už delší dobu připravené v průběhu dne, takže i část té vody se nepatrně vypařila. Čili potom žáci porovnávají ty hodnoty, které vypočítali, takže to bylo v roztoku A 10%, B 20%, C bylo také 10%. Kdybychom se vrátili k těm naměřeným hodnotám, tak tam bylo přesně nějakých 11%, to ukazoval ten první roztok, dejme tomu 19,5% by byl ten druhý roztok a 11 zase procent ukázal ten refraktometr pro ten třetí roztok. Potom ještě by bylo možné teda se žáky se pokusit sestavit nějak vztah, jak by vypočítali obecně obsah té rozpuštěné látky v celém roztoku, to znamená hmotnost té rozpuštěné látky lomeno hmotností celého roztoku. To je tedy ten údaj vyjádřený tedy hmotnostním zlomkem, když to chceme vyjádřit v procentech, takže krát 100. Takže to by byla v podstatě tahle ta první úloha. My jsme v rámci toho projektu zakoupili sadu několika těch refraktometrů a máme zkušenosti s tím, že i po skončení toho projektu můžeme školám ty refraktometry zapůjčit a pravidelně si některé školy chodí vždycky na nějaké období 14 dní, 3 neděl, si půjčí několik refraktometrů a se žáky tu laboratorní práci dělají. Takže to byl ta první úloha týkající se teda složení roztoků, tentokrát vyjádřené v hmotnostních procentech, což je tedy pro ty žáky na základní škole, myslím, celkem přijatelné a po zkušenostech teda tady s tou úlohou opravdu to učitelé hodnotili pozitivně a děti ta práce bavila. Což asi mě dáte za pravdu, vždycky, když mají možnost sami ty děti něco dělat v hodinách, tak je to baví určitě víc, než když jenom mají sedět v lavici a poslouchat učitele. Takže bychom se posunuli v té prezentaci k další úloze. A to je opět teda úloha týkající se roztoku, ale tentokrát by to byla úloha, která je vhodná spíše pro středoškoláky, ať už tedy v rámci zase buď to laboratorního cvičení, nebo máme to vyzkoušené, že
především na gymnáziích, potom mají v posledních ročnících chemické semináře, takže to dělají tuhle úlohu právě se žáky, kteří mají o chemii zájem a kteří třeba budou studovat potom na vysoké škole, byť ta samotná úloha není zase tak náročná, že by to nezvládli všichni žáci na střední škole. Tahle ta úloha je založená na základní vlastnosti elektrolitů, to znamená schopnosti štěpit se na jonty v roztoku nebo v tavenině. A v tomto případě se té vlastnosti, kdy se látka štěpí na jonty v roztoku a ty potom mohou si předávat elektrony a tím pádem vedou elektrický proud. Čili základní vlastností elektrolitu je právě schopnost vést elektrický proud a samozřejmě, že jsou rozdíly v té vodivosti. Jsou látky, které ten proud vedou velmi dobře, i když samozřejmě v případě těch roztoků elektrolitů je to v jiných řádech než třeba vodivost u kovů, která je zase způsobená trošku jiným, něčím jiným. Tam ten přenos elektronů je zprostředkován trošičku jiným způsobem, ale v případě těch elektrolitů také existují rozdíly. Jsou látky, které se štěpí téměř 100%, to znamená, mám teď na mysli silné elektrolity, ke kterým patří právě ten chlorid sodný, se kterým budeme pracovat. No a potom zase slabé elektrolity, naopak ty se štěpí pouze částečně, takže při té stejné koncentraci jako u toho silného elektrolitu, tak ta vodivost je pochopitelně menší, protože těch jontů je tam daleko méně, jenom část těch molekul se štěpí na jonty. No a můžeme tedy tu vodivost sledovat, můžeme měřit v závislosti na koncentraci, ale dá se to také využít obráceně, pokud bychom měli vzorky konkrétní látky a chtěli bychom zjistit koncentraci, můžeme využít právě té vodivosti. Takže to je v podstatě ve stručnosti princip téhle úlohy, který spočívá v tom, že si žáci naměří vodivost roztoku chloridu sodného o 4 různých koncentracích, sestrojí takzvanou kalibrační křivku, potom dostanou 2 neznámé vzorky, nebo může jich být i víc, neznámé vzorky, myslím teda vzorky chloridu sodného o neznámé koncentraci, no a na základě změřené vodivosti potom zjistí jeho koncentraci. Takže se pojďme pustit do práce. V tomto případě budeme potřebovat trošku toho vybavení, bude víc. Za prvé tedy potřebujeme systém Vernier, kde budeme pracovat s čidlem na měření vodivosti, takzvaným konduktometrem, vodivost, čili konduktivita. Potřebujete mít samozřejmě software, který Vernier dodává, buď to teda v podstatě zdarma ke stažení v té verzi Lite. Já tady dnes budu používat tu verzi Logger Pro, tu placenou. Já mám tady ještě z čidla staršího data, tak znamená, že jsou připojená k počítači přes kabel. Takže tady k tomu připojení potřebuju mít tedy GoLink, kterým připojím to dané čidlo. Takže já si teď tady otevřu program. Já si přece jenom asi vezmu k tomu myš. Tam bude pohodlnější. Takže otevřu ten program Logger Pro. Připojím GoLink. No a k němu potom připojím to vlastní čidlo na měření vodivosti. Software to rozpozná automaticky, takže se vám v tom levém dolním rohu objevila vlastně okno, kde
naskakuje aktuální hodnota vodivosti. Takže to se týká toho vlastně přístrojového vybavení. Čidlo na měření vodivosti, Goulink na propojení s počítačem, notebook. Dál, co budu potřebovat, tak jsou roztoky chloridu sodného. Žáci dostanou připravený roztok chloridu sodného o koncentraci 1 mol na decimetr krychlový a z něj si budou potom ředit roztoky o požadovaných koncentracích. Konkrétně se bude jednat o koncentrace desetina, pět setin, jedna setina a 5000 molů na decimetr krychlový. Já tady samozřejmě nebudu teď v tuhle chvíli zdržovat s tím, že bych ty roztoky připravovala, mám je zase připravené předem, jenom podotknu, že ty první dva roztoky koncentrace desetina a pětsetin molů na litr připravují z té původní koncentrace jednoho molu na litr postup a z nich potom z těch připravených roztoků dál ředí na tu koncentraci setina, eventuálně 5000 molů na litr. Takže v podstatě první úkol žáků je, aby si napočítali, jak vlastně budou ty roztoky ředit. Takže bychom se mohli podívat zase na ten pracovní list, který byste měli mít vy k dispozici. Takže vlastně první úkol spočívá v tom, že by si měli spočítat, jak budou ředit ty roztoky, kolik musí tedy odpipetovat z toho roztoku do dané koncentrace. Takže z toho jednomolárního roztoku, aby připravili 100 ml roztoku o koncentraci 1 desetina, tak to ředí 10x, to znamená, musí odpipetovat 10 cm krychlových. Co se týká to koncentrace 5 setin, tak stačí 5 ml. Potom tedy z toho připraveného roztoku o koncentraci 1 desetina, tak ten znovu ještě ředí, takže opět 10x potřebují naředit, takže odpipetují 10 ml a případně na tu poslední nejnižší koncentraci tak stačí vlastně 5 ml. To, jestli necháte žákům připravovat ty roztoky, záleží na vás. Záleží na tom jednak, kolik času na to máte. Záleží i na tom, jak jsou zruční ti studenti, protože tohle asi ta přípravná fáze ředění roztoků zabere daleko nejvíc času z celé té úlohy. No a teď můžeme přistoupit k měření těch jednotlivých roztoků. Takže ještě si naleju teď tady do připravených označených zkumavek ty roztoky. Takže zhruba tak nějak polovina, něco málo přes polovinu. Tak, ale musím si dát pozor, abych to nepomotala. Takže začínám nalévat od toho nejslabšího roztoku, takže těch 5000. Takže to je jeden roztok, potom mám tedy je jedna setina, další bude pět setin. No a konečně ten nejsilnější roztok, který budou měřit, je ten roztok o koncentraci desetina molů na litr. Takže to bude čtvrtý roztok, který použijí k tomu, aby vlastně mohli sestavit tu kalibrační křivku. Takže já si ty roztoky dám stranou. Takže tady je máte seřazené podle té rostoucí koncentrace, no a teď si připravím měření. Ještě poznámka ke kalibraci toho čidla.
Jestli je třeba tu kalibraci provést, to si vyzkoušíte předem. Já si myslím, že v mnoha případech to ani nutné nebude. Jinak k té kalibraci můžete použít roztok, který dodává výrobce, anebo si připravíte sami vlastně ten samý roztok. Jedná se opět o roztok chloridu sodného. Tentokrát v litru je 500 mg chloridu sodného a jeho vodivost je 1000 mikrosiemens na centimetr. V těch materiálech, které dostanete k dispozici, tak tam máte popsaný i postup té vlastní kalibrace. Já ji teď už dělat nebudu a pustíme se do toho samotného měření. Předtím ale ještě si musím připravit pracovní plochu na počítači, takže zaprvé musím si nastavit experiment a sběr dat. Takže tady je nastaveno vždycky od výrobce časová závislost, což se nám v tom případě vůbec nehodí, takže my budeme muset si tady vybrat možnost události se vstupy. Takže událost se vstupy, název veličiny, kterou tam budeme vkládat, bude koncentrace. Značku koncentrace C, jednotky mol na decimetr krychlový, takže ty indexy potom tady, když si rozkliknete tu nabídku, horní index, takže mol na decimetr krychlový. Máme teda nastavený sběr dat. Další věc, ještě si upravit trošku rozložení těch os, protože budeme měřit vodivost, nejvyšší koncentrace bude ta desetina molu na litr, takže doporučuji tady si nastavit, když kliknete pod tu osu, na které bude koncentrace, když tam vložíte hodnotu třeba žádná celá 15, tak to bude úplně postačovat, tím se nám ta stupnice vlastně roztáhne celý ten interval, ve kterém to budeme měřit. Potom je dobré si také nastavit ten graf, takže pravou myší, když kliknete, objeví se vám tahle ta nabídka, nastavení grafu, tam si zaškrtnu symboly bodů a naopak odstraním spojovat body. Tak, hotovo. V tuhletu chvíli mám vlastně tu pracovní plochu připravenou, mám nalité roztoky o těch čtyřech koncentracích a můžu začít s vlastním měřením. K tomu budu ještě potřebovat kousky filtračního papíru, abych vždycky to čidlo po opláchnutí destilovanou vodou utřela a zbytečně se ředily ty roztoky měřené. To znamená, potřebuju stříčku s destilovanou vodou a nějakou kádinku, do které to budu oplachovat. Měření se provádí vždycky od toho roztoku nejslabšího. Kdyby náhodou přece jenom vám tam někde zůstala kapka toho roztoku, tak když se přechází vždycky k té vyšší koncentraci, tak se ta koncentrace tolik nezmění, jako kdybyste to dělali v opačném pořadí, tak samozřejmě ten silnější roztok může potom dost ovlivnit ten roztok o nižší koncentraci. Takže vždycky se to měří od té nejslabší koncentrace. Ještě poznámka k tomu, jak nastavit ten samotný konduktometr, tady teda ten rozsah měření 0 až vlastně 20 tisíc, protože chlorid sodný má tu vodivost poměrně vysokou, patří mezi ty silné elektrolyty. No a teď už stačí jenom vždycky tu sondu ponořit do měřeného roztoku. Doporučuji si vzít nějaké širší zkumavky, tak aby se vám tam ta sonda vešla celá, protože dělat to zbytečně v kádinkách byla by obrovská spotřeba těch roztoků, takže v těch zkumavkách je to optimální. Navíc to takhle můžete mít přímo v tom stojánku.
No a teď teda, mám-li to už v tom prvním roztoku, spustím sběr dat, takže tady na té horní nástrojové liště sběr dat. Okamžitě se vám na tom displeji v levo dole objevuje vodivost toho měřeného roztoku. Když se vám zdá, že ty hodnoty se ustálily, zvolíte možnost zase na té horní liště zachovat. V tu chvíli se vám objeví okno, kde ten program pro vás chce, abyste vložili koncentraci toho měřeného roztoku. Takže to jsou ty události se vstupy, to jsou ty vstupy, čili doplním tam koncentraci, to byl ten nejslabší roztok, čili ta koncentrace 5000 mol na litr. Potvrdím, OK, a vlevo se mně objevují ty měřené hodnoty, sloupeček koncentrace, vedle něj ta hodnota vodivosti. Teď to čidlo vyndám z roztoku, opláchnu destilovanou vodou a tím připraveným kouskem filtračního papíru osuším, pokud možno, aby tam moc té vody nezůstávalo a neředil se ten další roztok. No a pokračuju v měření. Takže další roztok, koncentrace 1/7. Takže tady to ukazuje, že je nějakých 1320, 1330. Čili zase zvolím zachovat tu hodnotu a uložím hodnotu koncentrace, čili žádná celá 0,1 a OK. Postupně se tady na té ploše v grafu objevují jednotlivé body a celý postup opakuju. To znamená zase opláchnu čidlo destilovanou vodou, osuším, vždycky si vezmu na to teda čistý filtrační papír. Nemusíte mít strach, to zařízení je natolik robustní, že to žáci s ním zvládnou, aniž by tomu nějak ublížili. Nevím, co by s tím tedy museli dělat, aby to zrušili. Takže pořadí třetí roztok, koncentrace 5/7. Takže když se podíváme na to, jak to vypadá, koncentrace 5000, vodivost 646, teď nám to ukazuje zhruba 10x víc, čili tady skutečně u toho silného elektrolytu platí, že v podstatě je to přímá úměra, desetinásobná koncentrace znamená přibližně i desetinásobnou vodivost. Takže zase tu hodnotu uložím, dosadím tam teda hodnotu té koncentrace, takže to je žádná celá 0,5. Tak a před posledním roztokem zase to opláchnu, osuším. A ponořím do posledního roztoku o koncentraci 1/10 molu na litr. A zase, když to porovnáte, tak není to úplně samozřejmě přímo desetinásobek té koncentrace druhého roztoku, teda koncentrace desetinásobná to je, ale ta vodivost je přibližně teda desetinásobek o něco málo nižší. Takže zase nech tu hodnotu zachovám a uložím poslední hodnotu žádná celá 1/10. A pro tuto chvíli mám naměřeno, čili zastavím to měření a tím se to měření uloží. Takže mám naměřené tyhle ty 4 body. Takže samotné měření, které potřebuju pro sestrojení kalibrační křivky, máme za sebou. A abychom
mohli zjistit koncentraci ve vzorcích chloridu sodného, které tady mám připravené, tak si musím ještě tady udělat následující úpravy. Za prvé musím proložit ty jednotlivé body a už jak se na ně podíváte, tak vidíte, že ty body leží v přímce. Takže zvolím-li možnost analýza zase na horní nástrojové liště, tak je tam rovnou teda jedna z těch nabízených možností, je buď to teda proložit křivku, ale přímka je tady rovnou vyjmenovaná. Tam potom máte proložit křivku, tam jsou nějaké komplikovanější závislosti. Nám bude stačit ta přímka. Takže vidíte, že celkem na tom měření dopadá dobře, že opravdu ty body leží na přímce a navíc tady v tom okně se objevila rovnice této přímky, kterou budeme potřebovat. Takže já bych teď přešla k tomu pracovnímu listu. Já si tady udělám trošičku místa. Mohla bych jednak teda asi dopsat ty hodnoty konduktivity, které jsme naměřili, ale já to v tuto chvíli nechám zatím prázdné to pole, ale důležité bude si opsat rovnici té přímky. Já se bohužel, abych na to viděla, já se musím trošičku přesunout blíž k tomu počítači a já vám to potom ukážu, jak ty hodnoty vycházejí. Takže mám tady vlastně, já to napíšu v tom tvaru tak, jak to tady je. Takže napíšu vodivost se rovná. A teď rovnice té přímky, tam máte napsanou ve tvaru MC plus B s tím, že M, parametr M, má hodnotu 1,114 krát 10 na pátou zapsáno tímhle způsobem. I to tak napíšu, protože potom to budeme potřebovat pro to uložení do počítače. Takže krát tedy koncentrace, no a potom to plus B a ten parametr B má hodnotu 216,8. Takže plus 216,8. Já si kousek posunu teď ten počítač, abyste lépe viděli na ten pracovní list. No a teď je důležitý krok vyjádřit si z téhleté rovnice přímky koncentraci, která závisí na té vodivosti. Takže když se na to podíváte, budu-li to vycházet z toho tvaru, tak jak jsem to zapsala tady na tom řádku předposledním, tak ta koncentrace se bude rovnat vodivost minus 216,8, já si to pro jistotu ještě zkontroluji, ano, 216,8, děleno potom tím parametrem, který je na tom displeji označený jako M, a to je ta hodnota 1,114 krát 10 na pátou. Tak. Tuhle tu rovnici budeme potřebovat proto, abychom ji zadali do toho programu a ten nám potom byl schopen určit přímo koncentraci toho vzorku. Takže teď jdeme na to, abychom si připravili měření těch vzorků. To znamená, teď tam budeme potřebovat ještě doplnit jeden sloupec, kde teda se bude počítat vlastně ta koncentrace neznámého vzorku. Takže si v položce data, zase na té horní nástrojové liště, zvolím položku data nová dopočítávaná veličina. A teď tam napíšu její název zase. Takže bude to koncentrace, ale protože už tam jednou mám tu položku koncentrace, musím zvolit trošku jiný název. Takže tam napíšu koncentrace vzorku.
Pokud byste tam dali jenom koncentrace, dělalo by to potom problémy a stejně by vás na to ten program upozornil a museli byste to opravit potom dál. Značka samozřejmě koncentrace ponechám C, to nebudu měnit. Stejně tak jednotky zase bude to v molech na decimetr krychlový. Takže to zůstává. Takže decimetr krychlový. No a teď je ta nejdůležitější část, aby ten program byl schopen vypočítat koncentraci toho měřeného vzorku, že tady do toho pole musíte napsat výraz, ze kterého on to vypočítá. To znamená, teď tady použiju tu rovnici, kterou jsem psala před chviličkou, to znamená, ta koncentrace se rovná tady tenhle ten výraz. Takže teď tam píšete rovnou ten výraz. To znamená, žádné C rovná se nebo jenom rovná se, nic takového, vlastně píšete rovnou tu pravou stranu téhleté rovnice. No, takže závorka v závorce je teď. Tady si vyberete veličiny. Tady máte funkce, veličiny, parametry. Tak ty veličiny a tam si vyberete vodivost, protože tu budete potřebovat. Na základě té vodivosti ten program spočítá koncentraci. A teď tam je ta hodnota minus 216,8, konec závorky, lomeno, a teď tam zadám teda ten, vlastně tu směrnici přímky, což je 1,114 krát 10 na pátou. Takže zadám to ve stejném tvaru, tak jako to bylo, jak je to v tom grafu ukázané. No, ještě si zkontroluju v nastavení, takže další karta tady v tom okně, přesnost na 0,3 místa, ta tam je, takže mám hotovo. Tak, teď ještě, abych viděla tu koncentraci měřeného vzorku, tak si tam doplním další display, takže horní lišta vložit a je tady display měřidla, vyberu si digitální, takže display měřidla, digitální a objevuje se mě už teda tady políčko s tou koncentrací vzorku a abych to měla nějak uspořádané na té ploše, tak buď to teda můžete dát nastavení a nebo rovnou Ctrl R a se vám to takhle uspořádá na té ploše. Takže vidíte, jedna, která tady máme, ty původní hodnoty naměřené té kalibrační křivky, koncentrace, tomu vodivost, no a tady ten poslední modrý sloupec, tam bude tedy se ukládat hodnota těch naměřených vzorků. Současně se nám to bude objevovat tady v tom, na tom displeji úplně vlevo dole. Takže teď tu mám zase označené zkumavky. Já jsem připravila na ukázku jenom dva vzorky. Kolik těch vzorků byste dávali studentům, záleží na vás. Zase podle toho, kolik času máte, jak jsou šikovní. Ono to vlastní měření netrvá dlouho, takže to skutečně je vcela ve vaší režii. Takže zase si do těch zkumavek odleju zhruba tak nějak tu polovinu nebo něco málo přes polovinu zkumavky naplním tím vzorkem A, vzorek B a zkusíme, jak to bude fungovat, jestli to teda bude fungovat. Takže teď už stačí zase jenom ten senzor ponořit do vzorku A. No a vidíte, že se už nám tady objevuje na displeji hodnota žádná celá 0,42. Takže máme-li to nastavené na ta 0,3 místa,
Tak ta hodnota, já si tu hodnotu zapíšu, abych ji nezapomněla. Takže v tom pracovním listu potom je vzorek A, ten má hodnotu teda žádná celá 0,42. Zase opláchnu destilovanou vodou, osuším a změřím další vzorek. No a vzorek B ukazuje hodnotu žádná celá 0,26. Takže si to zase zaznamenám, žádná celá 0,26 tisícin molů na litr by bylo v tom vzorku B. Takže říkám, záleží skutečně na vás, kolik těch vzorků žákům dáte, aby určovali, pracovat můžou ve dvojicích nebo samostatně, spíš asi teda v těch dvojicích nebudete mít pravděpodobně tolik kusů potřebného vybavení. Jestli si budou připravovat roztoky sami, ředit nebo dostanou už naředěné ty roztoky pro tu kalibrační křivku, je na vás. Takže skutečně se to dá upravit jednak podle vybavení, které máte k dispozici, a také podle toho, kolik času na tu práci máte, jak šikovné, zručné žáky máte k dispozici. Čili dá se to přizpůsobit, nebo to můžete udělat i nějakou jednodušší variantu, využít to i třeba v hodině, dejme tomu i jako třeba demonstrační pokus učitele v souvislosti s výkladem o elektrolitech a jejich vlastnostech, což tedy samozřejmě ta vodivost je. Pro ty roztoky o nízkých koncentracích v podstatě platí zpočátku, že ta závislost je téměř lineární. Ty vyšší koncentrace, jako jsou 2-4 moly na litr, tak tam už potom dochází k tomu, že na té křivce závislosti vodivosti na koncentraci se objevuje extrém, maximum, a pak pozvolna ty hodnoty klesají. To už je potom způsobené tím, že ta koncentrace jontů je tam tak velká, že se tam začínají uplatňovat interakční síly mezi těmi jonty, ale pro ty nízké koncentrace, se kterými vlastně běžně se v laboratoři pracuje, tak skutečně platí jak pro ty silné elektrolyty, což je třeba ten chlorid, sodný chlorid, draselný, platí, že ta závislost je lineární. Platí to stejně i pro ty roztoky slabých elektrolytů, ke kterým patří třeba kyselina octová. Takže to je možné v podstatě použít i třeba i pro vzorek kyseliny octové, dejme tomu tedy obyčejný ocet, což je 8% kyselina octová. Já bych tedy teď ještě dodělala tady ten pracovní list, kdy bychom si tedy mohli tady pro úplnost doplnit ty hodnoty konduktivity vodivosti, tedy která se zpravidla označuje kappa, tak jak jsme ty roztoky měřili. Já to tady teda v tom pracovním listu mám seřazené obráceně, takže to je 11 241, je to v jednotkách mikrosiemens na centimetr. Další je 6 033, následuje roztok o vodivosti 1329 a ten nejslabší roztok měl vodivost 646 mikrosiemens na centimetr. Když se podíváme na další úkol, určování koncentrace toho vzorku A nebo B, tak pak tam následuje ještě jedna úloha, kdyby měli přepočítat v podstatě tu koncentraci vyjádřenou v molech na decimetr krychlový roztoku, tak by měli umět přepočítat a určit vlastně obsah chloridu sodného v tom roztoku v gramech na
litr toho roztoku. Takže potom samozřejmě jednoduchý výpočet na základě molární hmotnosti, takže molární hmotnost chloridu sodného 23 plus 35,5, budu-li brát molární hmotnost chloru, dělá tedy 58,5 gramů na mol. No a to znamená, že když mám koncentraci toho prvního roztoku žádná celá 0,42 tisícin molu na litr, tak když tu koncentraci vynásobím molární hmotností, tak dostanu údaj o hmotnosti vlastně toho rozpuštěného chloridu sodného, čili to by byla žádná celá 0,42 krát těch 58,5, což bude, to teda z hlavy nedám, takže máme 58,5 krát ta koncentrace žádná celá 0,42, je to 2,457 gramů v decimetru krychlovém, čili v tom vzorku A by to bylo 2,457. Přepočítat to pro ten vzorek B, to samozřejmě byste zvládli bez problémů sami, takže to asi nemusím už doplňovat. Já bych chtěla na závěr tady tahleté úlohy dodat, že není bezpodmínečně nutné, abyste měli vybavení, které jsem používala tady já. To znamená systém Vernier, ten konduktometr Vernierovský, ale v podstatě můžete použít jakýkoliv konduktometr a ty výsledky si můžete ukládat třeba do tabulky v Excelu a i v tom Excelu je možné proložit body přímkou, napsat tu rovnici přímky a z ní dál pracovat. Takže není bezpodmínečně nutné zrovna, že byste museli mít ten konduktometr a včetně teda toho softwaru potřebného od Vernieru dá se použít jakýkoliv jiný konduktometr, který máte k dispozici. Takže to by byla tahleta úloha. Já bych ještě jenom poslední dodatek. Tuhle úlohu máme zase vyzkoušenou v rámci jiných programů, kdy máme teda dobré zkušenosti s experimentálními laboratorními úlohami, které tady dělají u nás v laboratořích studenti středních, ale i třeba žáci ze základních škol. Tohle teda by bylo spíš vhodnější pro ty starší, čili středoškoláky. Takže v rámci různých workshopů tuhle úlohu také už máme ověřenou, že to velmi dobře funguje a ti žáci si poradí s tím vybavení úplně s přehledem, není to pro ně vůbec žádný problém a ta úloha je celku rychlá, jednoduchá a dá se to využít i přímo teda ve výuce na střední škole. Takže to by bylo k téhleté úloze všechno. Já si tady jenom trošku udělám životní prostor, abych tady mohla potom už vám demonstrovat tu poslední úlohu. Takže to jenom sklidím kousek stranou, aby se nám to tady nemotalo. No a já bych se vrátila k té prezentaci. Takže tam, kde jsme skončili, to byla tady ta druhá úloha, tady ta vodivost a zjišťování koncentrace roztoku podle vodivosti. No a posunu se kousíček dál. Zatím si sem takhle nasunu věci, které mám k tomu připravené. No a vrátím se tedy k té prezentaci. No. Takže další úloha, v podstatě už poslední, toho dnešního programu, tak je úloha, která by měla pomoci s výkladem chemických výpočtů a vůbec takový úvod do téhleté problematiky.
Ten modul, který vznikl v rámci toho již zmiňovaného projektu Didoktika, v době řešení projektu byly chemické výpočty ještě zařazené v tom RVP pro základní školy, takže to tam bylo zcela na místě, ale samozřejmě, že ty úlohy, výpočty z chemických rovnic se teď spíš přesouvají na tu střední školu, ale i tam v těch úvodních hodinách by bylo asi dobré začít s velmi jednoduchým pokusem. Já tady vlastně v tom materiálu, který budete mít k dispozici, jsou popsané dva experimenty. Z nich já tady udělám jenom ten druhý naživo. Jinak teda, když bych stručně popsala, oč se jedná v tom prvním pokusu. Jedná se o velmi jednoduchou reakci, ke které, jak vidíte, potřebujeme pouze hydrogen uhličitan sodný, to znamená jedlou sodu, kyselinu octovou, čili 8% kyselina octová je ocet, úplně obyčejný, který používáme běžně v domácnosti. Takže tyhle ty dvě látky, tyhle ty dvě chemikálie budeme potřebovat. Takže v tomhletom směru není žádný problém, že by to bylo jednak nedostupné nebo drahé a navíc s tím žáci mohou pracovat. Ten první experiment je udělaný tak, aby vlastně nechat tu prezentaci teď na chviličku, aby vlastně žáci pochopili, jaká je souvislost mezi tím, kolik vlastně použiju vstupních látek a kolik produktů vznikne. Čili úplně taková ta klasická úměra, která nám je samozřejmě naprosto jasná, čím víc použiju těch látek na vstupu, tím větší množství produktů získám. Ale těm dětem tohle to úplně uniká. Takže na začátek stačí, když byste si připravili. Můžete to mít připravené tak, jako to tady vidíte na obrázku. Už naváženou jedlou sodu do 3 skumavek. Tady máte, vždycky vidíte hmotnosti té jedlé sody. Takže v té první 2,1 a pak v dalších dvou jsou 4,2 gramu jedlé sody. Pak tu jsou 3 baňky, stejné baňky, ve kterých je postupně zleva doprava. Je 20 ml octa, uprostřed 40 ml a v té poslední třetí baňce je 20 ml octa. Už jenom takhle na pohled je vidět, že teda to množství jak octa v první a poslední baňce AC je stejné, uprostřed je větší množství. Co se týká té jedlé sody zase, v první zkumavce u toho vzorku A je nejméně a pak je vždycky v těch dalších dvou dvojnásobné množství jedlé sody. Pak jedlou sodu, kterou máte naváženou tady v těch zkumavkách, nasypete do obyčejných nafukovacích balónků, které potom navléknete na hrdlo baňky. Pro jistotu doporučuji každý ten balonek ještě přilepit izolepou, abyste zabránili tomu, že by ten balonek z té baňky uletěl. Takže tady vidíte, jak to potom vypadá před tou reakcí, takže prozatím jenom natáhnete balonky na baňky, tak, aby teda se tam prozatím ta jedlá soda nenasypala. Takže tady můžete zase porovnávat, jaké je množství octa tady v těch jednotlivých baňkách. No a následně potom zvednete ten balonek, tím pádem se nasype jedlá soda do octa a začne probíhat bouřlivá reakce, při které vzniká oxid uhličitý a tím se nafukují ty jednotlivé balonky. A tady pro ten začátek skutečně postačí, aniž bychom nějak měli možnost to přímo kvantifikovat, tak jenom pozorování toho, jaké množství toho oxidu uhličitého vzniká.
Takže v té první baňce nebo ten první balonek a tam bylo nejmenší navážka jedlé sody, pouze 20 ml octa. Uprostřed, tak tam bylo dvojnásobné množství. Jak dvojnásobné množství sody, tak i dvojnásobné množství octa. Také teda ten balónek uprostřed je největší. A když se podíváme na ten třetí, ten zelený, tak tam byť jsme použili dvojnásobné množství sody oproti tomu balónku nebo tomu vzorku A, tak přesto ten balónek C je zhruba stejně velký jako u toho A. Možná, že tady na tom obrázku je i vidět, že na dně vlastně zůstává ta nezreagovaná jedlá soda, což uvidíte potom tady lépe na tom dalším obrázku. Takže i když jsme použili dvojnásobné množství jedlé sody, tak vzniklo přibližně stejné množství jako v tom případě za A. Proč? Důvodem je to, že jsme sice navýšili množství jedlé sody, ale množství octa zůstalo stejné. Čili na základě tady pozorování toho pokusu a rozhovoru se žáky, kdy jim podáváte jednotlivé otázky, které by je měly nasměrovat právě k tomu zjištění, že musíte vždycky navýšit množství všech těch vstupních látek, nestačí jenom jedna, jinak samozřejmě zůstane ta látka, které bylo víc, tak zůstane nezreagovaná. V tomhle případě je to ta jedlá soda, která zůstává na dně té třetí baňky. Takže to by byl jenom takový úvod, v podstatě jenom skutečně by to mělo dovést žáky k tomu závěru, že množství těch vzniklých produktů je úměrné nebo závisí na množství použitých látek a vždycky se musí tedy navýšit adekvátně množství všech těch výchozích surovin, nestačí jenom jedna z nich. No a co se týká toho druhého experimentu, tak je to v podstatě tatáž reakce, jenom v jiném provedení. Tady prozatím vidíte v té prezentaci vlastně jednotlivé snímky z těch jednotlivých fází tady toho pokusu, který teď tady za chviličku budu dělat naživo. Tady jde už o to, abychom nějak přesně kvantifikovali množství vznikajícího oxidu uhličitého, dali to do spojitosti s množstvím použitého octa a jedlé sody. Takže se pokusím zopakovat to, co tady na těch fotkách je zachycené, udělat teda přímo teď tady naživo. Takže budete potřebovat váhy k tomu, pochopitelně o těch látkách už jsem mluvila, takže jedlá soda, hydrogen uhličitan, sodný, obyčejný ocet. No a já tedy budu dělat jenom tu jednu variantu za A, kdy budu používat kádinku, je dobré použít vyšší kádinku a větší objem, byť teda budu potřebovat nebo pracovat pouze se 40 ml octa, tak musím počítat s tím, že ten oxid uhličitý vyšumí, tak aby to kádinky to neuniklo. Takže si odměřím do kádinky 40 ml octa. A musím si navážit jedlou sodu. Takže měla bych navážit 4,2 gramů.
No, to jsem měla teda oko. Takže 4,2 gramů. Sodu už potřebovat nebudu. Ocet také ne. Tak a teď si musím zvážit kádinku i s tím octem. A já si hmotnost kádinky s octem poznamenám přímo na kádinku. Vezmu fix. Takže 175,6. 175,6 desetin gramů. Takže já to ještě jednou zkontroluju. Tak, ano, 175,6. Než nasypu jedlou sodu do kádinky s octem, tak si tady zapálím kahán. Stačí jenom lihový, tam jde jenom o to, abych potom si mohla ověřit, že ten oxid uhličitý v kádince je a kdy teda už vymizí. Protože v této fázi dojde k reakci jedlé sody s octem. Vidíte, okamžitě probíhá celkem bouřlivá reakce. Kádinka se plní tím oxidem uhličitým. A že vzniká oxid uhličitý, se přesvědčíte velmi snadno. Hořící špejle zasne, protože oxid uhličitý nepodporuje hoření. A já právě potřebuju, aby ten oxid uhličitý z té kádinky unikl kompletně celý. Ono to chviličku bude trvat, protože ta jedlá soda nebyla úplně teda jenom jemný prášek, byly tam drobné hrudky, takže chviličku to bude trvat, než to zreaguje kompletně. Průběžně teda to bude chtít kontrolovat, jak je to teda s tím vznikajícím oxidem uhličitým, takže pořád je ho tam poměrně dost. Ještě ta reakce probíhá, ještě to pořád pění, takže to ještě chviličku bude trvat. A právě teda těmi krouživými pohyby se zbavíte oxidu uhličitého, dostane to z té kádinky pryč. Já teda doufám, že už to nebude tak dlouho trvat. Možná, že mezi tím si, no tak ještě pořád, teda tam ten oxid uhličitý je. A možná, že bychom si mohli částečně vyplnit ten pracovní list. Takže já to zkusím. Tak ještě tam pořád jsou malé zbytky té nezreagované sody. Jedlé sody teda. Takže můžeme ten list postupně začít vyplňovat. Takže prozatím jedlá soda. Tak ta navážka jedlé sody byly 4,2 gramů. A když to sečtu kádinka s octem a i tou jedlou sodou, tak mám 175,6 a k tomu teda 4,2, tak je to 179,8 desetin gramů. Abych to mohla zvážit jenom ty produkty, tak potřebuju mít jistotu, že oxid uhličitý v té kádince už nezůstal. Takže se zase přesvědčím tou hořící špejlí. No a vidíte, teď už je to v pohodě, protože
ta špejle hoří i těsně nad hladinou. Čili ten oxid uhličitý už tam není. Tak to je úplně akorát. Takže když se podíváme teď, jaká je hmotnost, tak kádinka s těmi produkty 177,6. Ten rozdíl, když se podíváte na tu hmotnost kádinky s jedlou sodou i octem 179,8 a teď 177,6, tak ten rozdíl činí 2,2 gramu, což je ten oxid uhličitý, který jsme z té kádinky vyhnali ven. No a když bychom si teď doplnili rovnici, tak zase záleží na tom, na jaké jsou znalosti žáků, jestli tedy to zvládnou sami nebo s vaší dopomocí. Takže reakce jedlé sody, což je ten hydrogen uhličitan sodný, NaHCO3, ocet, kyselina octová, CH3COOH, a vznikáoctan sodný, CH3COONA, oxid uhličitý a voda. Tak a ten oxid uhličitý, ten je důležitý, protože jsme zjistili, jaká je jeho hmotnost. No a teď bychom doplňovali dál v tom pracovním listu. Takže reakci 4,2 gramu jedlé sody se 40 ml octa vzniklo 2,2 gramu oxidu uhličitého. Pokud byste dělali i tu variantu za B, tak byste tam doplnili samozřejmě příslušné údaje. Teď, když se podíváme na pokračování, další úloha znamená vypočítat molární hmotnost jedlé sody, což je 84 gramů na mol, molární hmotnost oxidu uhličitého 44. Teď tady jsou další otázky nebo doplňování údajů. Takže 4,2 gramů jedlé sody vzniklo 2,2 gramů CO2. Reakcí teďka další. Kdybychom měli 42 gramů jedlé sody a příslušné množství octa, tak vlastně máme desetinásobek hmotnosti té jedlé sody, čili vzniká také desetinásobné množství oxidu uhličitého, čili 22. Kdybychom měli teď 84 gramů jedlé sody, takže vlastně můžeme využít toho předchozího výsledku. Takže máme zase 42 a 22 gramů CO2. Teď máme dvojnásobné množství oproti tomu předchozímu, takže vznikne také dvojnásobné množství toho oxidu uhličitého 44. Poslední výsledek porovnejte s molárními hmotnostmi hydrogen uhličitanu sodného a oxidu uhličitého. Pak by tedy ještě byla možná další úloha úměrou zjistit, jaké by bylo množství vzniklého oxidu uhličitého, když bychom použili 100 gramů jedlé sody. Ten podrobný návod, vlastně celý materiál, jak pro učitele, pro žáky, i včetně teda řešení, budete mít k dispozici v těch materiálech a vlastně odkaz na ten projekt, o kterém už jsem tady mluvila. Takže teď, kdybychom se vrátili k té prezentaci, tak se podívejme teď společně, jak to dopadá, co se týká tedy těch chemických výpočtů, jaké by bylo shrnutí. My jsme se těmito úlohami, které máme tedy vyzkoušené ve výuce, snažili pomoci učitelům, ale hlavně žákům v tom přiblížit jim přece jenom tak ty nepopulární chemické výpočty. A jednoznačně jsme dospěli k závěru, že častější zařazování experimentů do výuky je na nejvíc žádoucí a především
experimenty naživo. Některé mohou dělat žáci sami, bohužel je mně jasné, že těch omezení je čím dál tím víc a najít to, s čím žáci mohou pracovat, je někdy obtížné. Už jsem tady dnes narazila na tu revizi RVP, o které se hodně mluví, už se dacos teda v tom udělalo v tomto směru, konkrétně těch chemických výpočtů, jsou to právě ty výpočty z chemických rovnic, které tedy z té základní školy vymizely z těch rámcových vzdělávacích programů, ale důležitá je i v rámci té revize myslet na to, jak skoordinovat učivo matematiky a chemie, protože velmi často se stávalo, a když i s učiteli, se kterými jsme v kontaktu velmi často, tak narážejí na problémy, že žáci neznají některé učivo z matematiky a oni už by to potřebovali použít při výpočtech v chemii. Týká se to třeba na středních školách, výpočtu pH, použití logaritmu a podobně. Takže to asi budete vědět sami lépe, kde na tyhle ty problémy narážíte, takže by bylo dobré, i když už se ta revize bude dělat, tak pamatovat i na tohleto. No a určitě teda, pokud by to bylo možné a dělat tu revizi i s ohledem na to, pokud teda těch plánů něco máme škrtnout, tak by to mělo být zase, mělo by to mít dopad na to, že bude více času na to procvičování a opakování učiva, protože to je nesmírně důležité a jakmile to uděláte v jedné, ve dvou hodinách a jdete pryč a už se k tomu nemáte čas vracet, tak samozřejmě ty děti z toho si moc neodnesou. No a je mně jasné, že vůbec teda podpora té experimentální práce předpokládá, že budete mít také dostatečné materiální zázemí, ale bude vám i nakloněné vedení školy, které vám i umožní zorganizovat si výuku tak, abyste třeba mohli pracovat v laboratorním cvičení s polovinou třídy, protože tohle to všechno spolu souvisí a sama vím velmi dobře, že příprava pokusu, který v té hodině uděláte během 5-10 minut, vám zabere klidně hodinu času přípravy před tím předvýukovou a potom následně další hodinu ještě uklízíte potom. Nehledě na to, že když chcete udělat laboratorní cvičení se žáky, tak potom toho času tam strávíte ještě daleko víc, takže si myslím, že by bylo i na zvážení, jestli by nebylo možné ocenit i práci učitelů chemie i v tomto ohledu, protože toho času, který stráví přípravu experimentů, ať už jsou to experimenty demonstrační nebo experimenty žákovské laboratorní cvičení, tak je strašně moc a mělo by to asi také být nějakým způsobem oceněné. No a to je v podstatě z mé strany téměř vše. Ještě vám teda tady uvádím zdroje, ze kterých jsem vycházela. Ten první zdroj, to se týká vlastně závěrečné publikace z chemie, z toho projektu didaktika, tedy ta kritická místa kurikula chemie na druhém stupni základní školy, kde najdete kromě tedy těch námětů týkající se roztoků a výpočtů z rovnic, tam najdete celou řadu dalších modulů na chemické reakce, chemické rovnice, názvosloví, stavbu atomu a další moduly, plus ještě i náměty třeba získané od Science Center. Takže na téhleté adrese tam můžete získat celou řadu cenných informací, návodů a nejenom z chemie, ale i z těch dalších tří oborů fyziky, biologie a geografie. No a to by bylo ode mě skutečně už pro tuto chvíli vše, takže pokud by vás napadly nějaké další ještě dotazy později nebo chtěli byste nějaké další informace získat, neváhejte, můžete se obrátit přímo na mě, mailovou adresu máte. Upozorňuji, že trošku může být v současné době problém s těmi katedrálními stránkami, protože přechází fakulta na nový formát těch stránek, takže může se stát, že by v určitém okamžiku třeba nebyly všechny
k dispozici, ale kdyby jste potřebovali nějaké další materiály nebo měli jste dotazy k těm úlohám, které jsem tady prezentovala, tak se nebojte a klidně teda mě napište. Teď teda, když se podívám na ty vaše otázky z chatu, já, co se týká teda tady toho dotazu, jestli existuje nějaký soupis těch chemikálií, já sama za sebe teď teda nedokážu odpovědět, jestli ano nebo ne, museli byste samozřejmě. První věc je, museli byste lovit v tom zákoně a hledat, tam jsou přímo u jednotlivých chemikálií i doporučené koncentraci, se kterými žáci mohou pracovat, ale mám takový pocit, že kolegové z VŠHT, kde mají i program učitelství chemie, něco podobného zpracovávali, ale pokud by vás to zajímalo, pokusím se ještě se zeptat kolegy na katedře, který se tímhletím několikrát probíral a hledal i v souvislosti třeba s pořádáním chemické olympiády a dalších třeba i workshopů pro žáky ze základních středních škol, které pořádáme. Takže já se ho zeptám a pokud byste teda měli zájem o tuhletu informaci, pokusím se zjistit a když tak se mě ještě ozvěte a napište mě mail, připomeňte se, pokusím se tohleto zjistit. Ono se to bohužel, teda se to, ta situace se vyvíjí ne zrovna příznivě a v podstatě to, co se mohlo loni, tak další rok přijde ještě nějaké další omezení. Já si myslím, že to úplně není to nejlepší, co pro chemii se může udělat. Někdy mně to přijde trošku postavené na hlavu. Pomálo byste tam našli v tom výčtu i třeba ten 8% kyselinu octovou, tedy ten běžně používaný ocet, že by se měla použít nižší koncentrace. Takže tohle to je problém. Já teda si myslím, že je to kontraproduktivní, protože když se to děti nenaučí ve škole zacházet s těmi látkami, tak pak těžko po nich můžeme chtít, aby to pak v běžném životě používali, setkají se s všemi možnými chemikáliemi, různé teda postřiky, dejme tomu na ochranu rostlin nebo nějaké i úklidové prostředky a tak dále. A pokud s tím neumí zacházet, nebudou mít zažité manipulaci s těmi látkami, tak potom mohou se skutečně, může dojít k nějakému úrazu. Tak, co se týká tady toho dalšího dotazu, tak to je teda dotaz do pléna, to se přiznám, že mě osobně teda ten systém Neulog nic neříká. Co se týká tady toho dotazu, možná otázka na někoho jiného, ale přesto ji zde položím. Existuje nějaký dotační program pro nákup zařízení do chemických laboratoří středních škol a základních škol? No, já tady vidím jedinou cestu, v podstatě, že každá škola si musí hledat možnosti, existují výzvy různé a čas od času teda je i možnost na vybavení laboratoří. A takže vím třeba školy tady v Plzni, v podstatě gymnázia, všechna postupem času dokázaly teda získat dotace na rekonstrukce odborných učeben a s tím tedy i spojené vybavení. Jako mně je jasné, že je to všechno drahé. Chemie právě teda v tomhletom směru trošku bita, protože je to obor, který je drahý, kde jaké sklo, jakékoliv nádobí laboratorní, kde jaká zkumavka, když máte zkumavku za 18 korun a víc. A zajímavé je, ve chvíli, kdy objednáváte stále stejné věci opakovaně, tak vidíte krásně, jak ty ceny jdou nahoru. My jsme třeba některé projekty na podporu přírodovědné výuky v
kraji plzeňském, tak jsme ve spolupráci s některými tedy školami řešili také tak, že jsme i nakupovali vybavení z toho projektu a včetně chemikálí, včetně třeba i těch souprav verniérovských a některé tady ty školy, které se do toho projektu s námi zapojily, tak to vybavení, co se týká toho systému vernier, dostali tedy zapůjčený, trvalé, no a chemikálie samozřejmě spotřební materiál dostali k dispozici. Takže to je ale záležitost zase v podstatě jednotlivých škol, a nebo pokud máte teda v regionu třeba nějakou zase fakultu podobnou naší, která připravuje budoucí učitele, tak pokud by ta možnost byla, tak samozřejmě je možné se pokusit napsat projekt a požádat o dotaci. Takže ty možnosti jsou, ale určitě nejsou tak v takovém rozsahu, aby pokryly tedy veškeré náklady. No, tam záleží hodně na vedení školy, takže jestli má pochopení pro takovéhle obory, které jsou teda velmi drahé samozřejmě na vybavení, ale samozřejmě také i ten ředitel má omezené finanční prostředky. No, bohužel teda ta situace není zrovna nejlepší v tomhletom ohledu. Na druhou stranu zase vím, že na spoustě škol ředitelé ve snaze, aby měli méně práce, co se týká evidence chemikálií, nebezpečných látek a jedů, tak se v podstatě zbavili komplet veškerého vybavení. Takže dříve na školách, třeba to byly různé průmyslovky, kde měli vcelku dobré vybavení, tak tam nemají zhola nic. Takže v podstatě ředitel rozhodl, že se to zlikviduje a vyhodilo se, vyhodilo chemikálie, stejně tak se zlikvidovaly a nemají tam vůbec nic. Ale na druhou stranu zase vím, že co vycházejí od nás absolventi, tak zase záleží taky na těch učitelích samotných. Takže kolikrát jsou to studenti, kteří už během studia u nás tíhnou k těm experimentům. A potom, když teda nastoupili na školu, tak tím svým nadšením a vlastně neutuchající snahou vlastně zdolali vedení a přesvědčili je, že je třeba do toho také investovat, do toho vybavení, a podařilo se. Jo, a ty hodiny jsou zajímavé. Vím, že teda ti učitelé se tomu věnují, opravdu jsou to nadšenci, kteří dělají daleko víc, než by museli, ale stojí to za to, protože ta chemie děti potom začala bavit. Mám opravdu informace o škole, kde to bylo tak nějak, jako chemie byla, no, že byla v plánu, ale ty děti z toho jednak nic nevěděly a patřila mezi neoblíbené předměty. A když tam teda ta naše absolventka, která opravdu se snaží, je nesmírně šikovná, věnuje tomu spoustu času, tak přece jenom zlomila paní ředitelku a ta jí nějaké finance na to dala a vypadá to úplně jinak, ta výuka. Takže pokud další dotazy nejsou, tak já se s vámi rozloučím z Plzně. Říkám, pokud byste měli nějaké dodatečné dotazy nebo vás napadlo něco dalšího nebo byl by problém s těmi materiály, tak se klidně na mě obraťte, kontakt máte. Takže já vám děkuju za pozornost. Naschledanou.